Aport, pejsku, přines. Přines pejsku. No pejsku přines, hodnej seš. Přines. Přines, navíc pejsku. Přines pejsku. Tak, hodnej pejsek. Dej. Tak pejsku, aport. Ještě jednou. Aport, pejsku. Přines pejsek, hodnej. Hodnej pejsek. Dej, pejsku. Pust pejsku. Pust pejsku. Pejsku. Stačí. Tak naposledy. Aport, pejsku. Aport. Máš lvíčka na prso. To by se přesunul na rameno. Mě by zajímalo, jak by... Tak knoze, pejsku, knoze. Pejsku, pust pejsku.